What, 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 what. Je tu druhý vlog. Druhý vlog, jo. Takže v tomhle vlogu, je to vlog, bych se chtěla věnovat dvou tématům. První, isekai let's play a druhý bab. Neřešte, co je bab první. Neřešte to. Tak, tím let's play. Bude teda začít asi převážně taky, takže vám k tomu řeknu tohle. Bavila jsem se s ní dneska a říkala, že to nevidí natočí, jelikož naše inteligentní píseky to neumí natočit. Ale zeptáme se někoho inteligentního, kdo s tím má zkušenosti a určitě nám pomůže. Určitě. A jo, a říkám let's play, že píseky bude asi natáčet převážně na Minecraft. Říkala právě, že se bude snažit i na něco jiného, že jo, ale tak nechybí k tomu. Tak, to bylo první. A ten bab. To je Hadír. Takže bab. To je spíš k hudbě. Vím, že to teď se možná nemá co dělat, ale to k hudbě, tož nevím, jestli někdo má určitě všichni rádi, takže bab je jeho korejská skupina 6 kluků. Chcete jména, si najděte, protože si fakt z paměti nepamatuju. Vím, že tam je Yongap, Nietzsche, Yongap, Zalo a ten a to je jedno. A už zpívají K-pop, protože je korejský pop, což vám mohlo být. Hodně lidí je třeba odsuzuje za to, že jsou to právě Korejci. Nevím, vyhráli třeba na MTV, byli první, pak byli v tom wishlistu někdy nedávno druhý, první byli nějaký černý steak asi. No to je no, a může to druhý. Já a píseky je totálně ženem nehrádným způsobem. Takže jako za sebe tam asi zvyklo, že to bude většinou věci, když budu dělat já teda vlogy, buď ani, anebo prostě věci, co se budou v tomhle kanálu jako vztahovat. Tak, je jim mezi 17 a 19, jestli lidi fakt nevybavuju, když to řeknu mluvit, tak se omlouvám. A no, to kluci. Vy jste nečekali, co? Ne, já nevím, takže to bylo všechno. Tenhle vlog byl taky jakože o ničem, takže se mějte hezky. Warriors back. We gonna rock this. 세상 거리의 영웅들을 위해 What's up, ayy 새로운 혁명을 시작점 막아볼 테면 막아봐 날 What's up, baby 바뀐 뒤에는 바이러스 우린 전사들을 다이러스 Once again, what's the name?